Vítám tě, člověče stojící na prahu změn. Platónův rok se naplnil. Nejen čas se zatřese v rytmu dění ke slávě nového vodnářského věku. Jeua, přinašeč z Prahy, přichází ti ku pomoci. Generacemi očekáván i vzýván, povede tě na cestě. Bude ti dáno slyšet jeho slova. Vítám vás, vážení a milí diváci. Je to pro mě dnes velmi těžké, v horečkách se špatně působí s duchovním obřadem a tak to asi zkrátíme, ale přesto pojďme, všichni se spojíme v duchu božím. S pomocí boží začíná. Mějte hezkou dobrou noc a těším se na vás.